Clash 15 Bloody Valentine, jeden z nejšílenějších clashů vůbec. Jak se stalo dvakrát během jednoho zápasu KO, nebo jak se mohlo stát, že někdo při zápase ukousl ucho jako Mike Tyson, pojďme se na to společně podívat a zhodnotit si opravdu krvavý Bloody Valentine. Ok, ještě než začnu, tak se tady otevřu hezky monstříka. Takže první zápas Mires versus Tinky Linky. Absolutně jsem tyhle dvě holky neznal. Jediný, jak je tak nějak znám, že jedna je lesba, druhá je hetero, jedna říká tyjo, že bude, když vyhraje spát s chlapem, a ta druhá ji uráží, že je lesba, blablabla. Takhle bych to nějak asi popsal jednoduše. Každopádně zápas byl úplně na jednu stranu, vyhrával celou dobu Tinky. Na začátku po první ráně do zátylku, kdy se Mires otočila, tak už pomalu nechtěla pokračovat a vypadalo, že to vzdá v prvních vteřinách zápasu. Naštěstí se tak nestalo a i tak to byla jenom jednokolová bitva, která skončila na KO, kdy vyhrála Tinky Linky. Další zápas byl Schizofréníček versus Erik Mášak. Schizofréníček měl původně nastupovat proti Alexi Zachovi. Alex Zach onemocněl těsně před zápasem, nebo takzvaně 2 dny před zápasem, a nemohl tak nastoupit. Aby zápas nebyl zrušen, jako jediný Erik Máša přijmu zápas se Schizofréníčkem. Byl to celkově mismatch, všichni to věděli, ale Schizofréníček se, když to řeknu, nezachoval jak debil a ukončil Erika na spotky, s tím, že ale musíme uznat všichni, že nikdo od Erika nečekal, že i tohle, co tam vydržel, že to dá, že to dojde do druhého kola a že fakt se bude snažit zabojovat, že se tam nepůjde jenom lehnout. Takže congratulations, Eriku. Další zápas je Láďa Slepička proti Pavlovi Kravcovi. Je to odveta po, myslím, 15 letech. Co bych tomu řekl? Láďa Slepička už od začátku dominoval, s tím, že Pavel Kravec do něj kolikrát nalít tvrdýma hákama, kolikrát oba dva byly nahulený. Větší dominanci měl většinou Láďa. Ke konci to vypadalo, že se to obrací. Řekl bych, že první kolo Láďa Slepička, druhý kolo Pavel Kravec, tam se to otočilo, třetí kolo, tam už po, myslím, jednom direktu, že to Pavel Kravec vzdal, což je upřímně škoda, ale od těchto těžkotonážních vah ta rána je asi cítit, bych řekl. Jdeme dál. Petr Rajf versus Icko. Co jsme asi čekali, to je různý styl bojů, bych řekl, nebo různý styl jakoby toho, co kdo dělá, protože Icko je postojář, Petr Rajf je naopak vlastně zemař. Takže to byl vlastně styl, souboj stylů. A dominoval od začátku Icko. Icko mu tam nasadil několik krásných low kicků, který Petra Rajfa fakt zaboleli. Už si začal poskakovat na jedné noze. Pak slítli v nějakých způsobech vždycky na zem. Icko se snažil vstát. V prvním kole se mu to povedlo. V druhém kole, když už Petr Rajf měl nohu tak okopanou, že už to vypadalo, že to skoro vzdá a Icko se podle mě cítil už nejvíc dominantně, tak to skončilo na zemi a blbě se Icko otočil a skončilo to na submisi v druhém kole pro Petra Rajfa. Kevin Dužda versus Král Pablo. No, proti Kevinovi měl původně nastupovat kdo? Ano, Corleone. Pan Corleone, Patrik, který údajně něco s Laurou, a to bylo všechno, celý vlastně promo kolem tohohle z toho zápasu. Vlastně kamarád Hardricka se zastával Hardricka a Patrik Corleone na druhou stránku Laury, já to nechápu, jo, je hrot úplně jakože hovně za mě. Ale Corleone den před zápasem, že měl pravidla z K1 na MMA. Mělo to být tak, že vlastně měla být K1 vůči váhový převaze všemu a
říkal, že je nemocný a že prostě nenastoupí, když to nebude MMA. Nakonec to Kevin Dužda přijmul, že ho chtěl rozsekat. No a v den zápasu to Patrick Corleone zrušil, takže nastoupil narychlo král Pablo. Čímž, i když ho nemám absolutně rád, tím jak se prezentuje, co říká, tak vlastně asi poklona tomu, že to vzal a že nezničil lidem zápas. Jakoby takhle bych to asi řekl. Byla to tříkolová bitva, vyhrál Kevin Dužda na body. Nebylo tam nic jakoby zásadního, dalo se na to koukat, ale bylo to takový furt vyčkávání. Další zápas Veselý a Korábečný versus Masaryk a Soeros. Takže ten zápas byl rychlej. Z začátku to vypadalo, že Veselý ničí Soerose, ale opak byl pravdou. Veselý prohrál, myslím, na uškrcení, s tím, že pak zůstal Korábečný sám proti Masarykovi a Soerovi. Snažil se Korábečný, avšak prostě to nešlo. Teďka si nejsem jistý, když tady koukám, tak vychází, že to bylo sami se první kolo, nevím jestli pro oba, nebo teďka jestli Ground and Pound byl ukončený Korábečný. Ale myslím si, že taky submise. Jo. Asi jo. Kdyby ne, tak mě dole v komentářích opravte. Další zápas byla Tereza Osladilová versus Dominika Horáková. Tak ten zápas byl už od začátku úplně crazy na ženský zápas v Clashi, protože většinou se tam tak nějak odstrkujou holky v Clashi. Gor začátečníce. A tady Tereza, ta předvedla výkon, který jsem fakt nečekal. Kolikrát házela s Dominikou, kolik jí usadila vlastně, nebo nasadila ran. Si s ní házela, dělala si s ní respektive co chtěla. Dala jí teda jedno nepovolené koleno, který bylo docela crazy. A taky jí dala jeden eye poke, po kterým to vlastně skončilo na TKO. Protože Dominika už nemohla pokračovat, nemohla otevřít oko, přičemž doktoři říkali, že to nic tak hroznýho není, že pokračovat mohla. A tudíž vyhrála Tereza Osladilová na TKO v druhém kole. Box na vozíčku Milan Ice Popovič versus Denis Drbal. Tak tohle z toho bylo něco jako Formule 1. Normálně jsme tam viděli všechno. Byl to závod, byl to boj, i přezouvání pneumatik bylo a jako crazy. Jakože pro hodně lidí to nemuselo být nic zajímavého, každopádně já si myslím, že je fajn dát takhle klukům šanci něco zkusit i na tom vozíčku, že prostě ty kluci budou mít zážitek na celý život, že jako tohle doma nezažijou a je super, že takovýhle, jako i když je to bizární, takže tady něco takového je, že takovýhle lidi handicapovaný si můžou něco jakoby zkusit za mě. Jsem vyhrál Denis Drbal, ten asi jsem nečekal nic jiného, tady to bylo takový pade na pade. Akorát Denis Drbal měl daleko víc zkušeností s tím, jak dělá box, takže asi proto jsem nic jiného nečekal a jinak shoutout obou dvou borcům. Další zápas Mína versus NG, takže Mína versus NG zápas, na který jsem se těšil. Mína mě baví, její styl boje, agrese, tvrdá. No, skončilo to tak, jak jsem asi nečekal. Čekal jsem, že to bude takové, že to bude rychlý, že to bude v prvním nebo v druhém kole, ale nečekal jsem KO, ale TKO. S tím, že vlastně Mína ta tam naběhla, NG vůbec nevěděla, co se děje. Absolutně ne. A Mína dala prostě knockout NG, ta tam ležela asi, nevím, 4 minuty, ale bylo to úplně jako crazy, jsem nechápal. A jako congratulations, ty vole. Filip Grznár versus René Blahovský, další věc, co jsem absolutně nečekal, bylo to úplně šílený. Když se nastoupil do zápasu, viděl se, že to asi půjde brzo na zem s tím, že vlastně Filip začal kopat do Randise, Randisovi se to nelíbilo, tak to strhnul na zem, chvilku se tam převalovali a najednou začal ground and pound takhle z boku a dostal 3 rány, ve 3. ráně se Filip Grznár vypnul,
dostat to přímo na spánek a dostat další 3, vypadalo to jak mlátit do mrtvého těla, úplně jako crazy, každopádně hodně pěkný zápas. Ale na jeden z nejlepších zápasů jdem právě teď. Alex Cverna a Michal Kotalík versus Tomáš Polák a Ferko Dirda. Tenhle zápas si všichni mysleli, že bude absolutně jednostranný, že vyhraje Cverna a Kotalík, ale nebylo to tak jednoduchý, jak se všem na první pohled zdálo. Při nástupu se strhla absolutní mela, všichni se mlátili, rozhodčí nevěděli, jak to odtrhnout, když říkali stop a jak jsem říkal na začátku, double KO od Ferka Dirdy, absolutně nečekaný. Vlastně Ferko vypnul Alexe Cvernu s tím, že už říkali stop, chtěl pomoct vlastně vypnout Cvernu, když chtěl pomoct Polákovi, pak tyjo viděl, že jde něco dál, já nevím přesně teďka, já si nespomenu úplně, to bylo tak crazy, že jsem to nepobral. A pak se vracel a ty vole, Cverna už tam jenom stál a dostal znova vypínák a ty vole, lehnul si na zem. A pokračoval se. Podle mě, jakoby měl by to dopadnout tak, že měl jít pryč Alex a měl jít pryč i Polák a měl se to dát Dirda s Kotalíkem na 1v1. Že takhle by to bylo podle mě nejadekvátnější. S tím, že ale bych chtěl ještě říct, že tyjo, Dirda to je takový Kotalík mladší verzi, úplně. Teda Dirda je Kotalík ve starší verzi, omlouvám se. Ale ty vole, takovejhle Tiger, který ho vypustil, já jsem byl úplně jako, že ty to prostě ty vole, na tomhle bejt tam, já škoda, že jsem tam tentokrát nebyl a tohle tyjo, taková atmosféra tam musela být vevnitř, že strašně bych tam šel, strašně, úplně doufám, že bude třeba ty vole Alex versus Dirda po druhý tohle prostě, musíte tam nechat tyjo Dirdu, prosím, zápasit znova. Je to popíče. Fakt to tam rozštípal. Ještě jeden zápas jsem zapomněl. Teráš versus Samir Margina. Tady Teráš Veselý, Gangsta Boy versus Samir Margina. No, úplně na píču. Tenhle zápas se zrušil, protože ten debil Gangsta Boy se vyfetoval. Každopádně děkujeme Samirovi za to, že ve smlouvě bylo to, že už se tam Teráš Veselý v životě neobjeví. Taky ty vole, já jsem rád, protože takovýhle lidi tam mít, jakože těší se na ten zápas, víš co, že už dostane ten Tadeáš a najednou on, protože se přefetuje nějakého pika tamhle na ulici, tak dobrý, tak on nepřijde, nepustí ho tam, nebo takhle přijde a nepustí ho doktora. Když je debil, tak je debil, kdyby aspoň ty 2 dny předem nefetoval. No dobrý. A poslední hlavní zápas večera, Václav Mikulášek proti Pali Harimu. OK, tohle byla šílenost. Všichni si říkali, že už to snad diskvalifikací skončit nemůže, ale opak je pravdou i při zápase bez pravidel. Což jako když už nejsou žádný pravidla skoro, aby si byl diskvalifikovaný, tak je hodně crazy. Ze začátku Pali Harim nalít, myslím si, low kickem nebo calf kickem, nejsem si teďka jistý. A vlastně chytli se do klinče, kdy Pali Hari kousnul Vaška Mikuláška do ucha, který mu začal extrémně krvácet. A tím se ten zápas vlastně ukončil na diskvalifikaci. Celý tyhle publikum se úplně zbořilo proti Pali Harimu a když vycházel ven, tak si tam do něj pouštěli lidi, normálně tam sundávali, dám vám sem video. Ty vole, jakože, jak to řeknu blbě, jo, omlouvám se. Tohle jako jak se Pali Hari zachoval, tak je úplnej dement, úplná jako lůza. Tohle je jako píčovina, co udělal. Nevím proč, když si teda hraje na to takového kickboxera, všechno měl to tam předvíst a ne se chovat jak taška. Ale chová se úplně jak vypatlanec, takhle bych to řekl já. Ale jo, chtěl jsem říct, že ať na druhou stránku to řeknu blbě, tak tohle to přesně dělá takovýto promo, který obletí prostě svět. Jakoby marketingově to je pro ně zase dobrý. Ale ty vole, jestli vás můžu poprosit,
tak ty vole, Paliho Harryho už tam nedávajte, já jsem ho měl rád, když ty vole sejmul podnikatele s Pablem, to jako mi přišel hrozně fajn týpek, ale pak ty vole dvakrát udělal takovýhle sráč, nevím jestli to bylo kvůli tomu, jak se hrotili do maminek a takovýhle věci, ale absolutně dobrý to nebylo. Takže doufám, že se vám dnešní zhodnocení gala večera Clash 15 Krvavej Valentín líbilo a vidíme se u dalšího videa. Dělám na spise o Jakubovi Jírovi a taky o top 10 nejbizárnějších účastnících Clashe. Tak jo, těšte se a what's up?